Čau, tak jsme tady v Rydicích, je tady další Game of World, jsem tady já, Tomáš Luzár, můj kámoš Filip Dutvit a dneska si to tady rozdáme na dvou nejlepších skocích. Backside 3 na prvním kickeru, rozježdovačka. A na dvěma si pojedem frontside 3, no, za tail. Tomášem jsme se ještě domluvili, že triky, které nebudou mít určený greby, si můžeme dělat klidně bez grebu nebo s jakýmkoliv grebem. Backside 5. Backside 1. Fouká jak magor, jdem cap 5. Potom si back. Rozhodli zkusit i druhý skok a jedeme frontside 7. Frontside 5. Jedeme na druhý skok, backside 7 hrozná. A předtím si dáme týkyra. Aby Tomáš nezadával pořád dole, tak jsme si prohodili skoky a jedeme switch air na spodní. Takže teďka jdeme cap 3. Dole jdeme žampionský double tail. Aby to těm ostatním štíčkům nebylo líto, tak si teďka zadáme na jedno malým a půjdeme backrolly. Front 9. Switchback 1. Znovu front 9. Flip. Nikdy! Switchback 9 na druhým. Dáme si backside 1 nose tail. Jedem, switchback 9 už přestalo foukat, takže to je dobrý. Já se na ní podívám. Jsem brzděl jak blázen, no, stejně. Takže teďka si vyzkoušíme trik, který jsme ještě ani jeden nikdy nedělali, frontside 3 track driver. Chvíla má teďka druhý pokus na frontside 3 track driver a když to nedá, tak jsem vyhrál. Už to nikdy nehraju tady ty. Boj, to nedáš, chcípni, zabij se. Udělal se tak řád. Rozhodl jsem se, že se nenechám zahambit a když to tam front flipa přes hranu, no, jestli to nedám, tak už je to smrt. No a mě Fili trochu líto, že mu to dneska moc nejde, takže já mu to odpustím a dovolím mu dát ty triky přes hranu. No. Ale já to teda dělat nebudu, protože mě dneska jako bolí ramínko trošku, jo, takže nechtěl bych to nějak moc přehrocovat, takže já to nechám být. Je na čase Filipa vyklepnout, takže tam zkusím teďka backside rodeo. A je dobojováno. Rodeo fakt nemůžu dělat, mám to zakázaný od mámy, že jo, by mě potom zmátila, když by to viděla, takže musím pogratulovat Tomášovi. Dneska to nejvíc zabil. Nedá se nic dělat, no, už hrát nikdy nebudu prostě. No, bylo to super, myslím, že jsme si hlavně dobře zajezdili. Zaskákali pohody na krásných skocích. Peace. Takže díky, čau. Peace.